Dobrý večer. Takže dneska budeme vařit opravdu dietně a trendy. A protože se nebojím, tak se klidně odhalím, že jo? Takže dámy a pánové, dneska si uděláme dietní recept podle kuchařky Miroslava Kalouska Voda stokrát jinak. Mimochodem stojí pouze 300 korun, včetně DPH, že? Takže co budeme k příbrali polévky potřebovat? Polévka vodová s bobkovým listem podle Mirka Kalouska. Takže potřebujeme vodu, potom sůl, nové koření, kmín celý, majoránku a samozřejmě bobkový list. A tak chtěla jsem si dneska udělat něco s hruškou tady, ale rozhodně toto dietní jídlo je natolik dietní, že ho nepotřebujeme vyzvrátit, takže hrušku dneska ne. Tady to si tady nechala nějaká moje známá, to vůbec není moje. Nenapadlo. Takže, vraťme se k té polévce. Vodu necháme povařit. Poté přidáváme sůl. Občas se nám trošku vysype, to nevadí. Potom nové koření. Samozřejmě kmín. Majoránku podle chuti. Pozor, aby polévka nebyla příliš výrazná chuťově, jo? A na závěr bobkový list, protože je to polévka s bobkovým listem. No a možná ještě trošku dosolíme, teď poprosím zabrat, jak solím. No. Moc dobrá polévka. Takže poté servírujeme. Loučím se s vámi heslem Sýtá hladovým nevěří. Dobrý večer a servírujte dietně a trendy. To, máme to. Jo, dobrý. Šmarja, vůbec divinu. Co, po čem je dneska v té televizi hlad? To je strašný. To je hrozný. Dietně a trendy.